Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v Cerva Group. Jsme společnost, která vyrábí tyhle úžasné produkty pro ochranu zdraví při práci. Moje jméno je Petr Mann. Já vás budu provádět tady tím pořadem. Pokud jste viděli už další naše starší díly, další minulé díly, tak jsme se vždycky bavili o tom, že shrneme nějaké riziko při práci a potom se vám snažíme navrhnout ten ideální produkt na to, aby vám to zdraví vaše chránil. Takže to je to, co děláme. To je náš pořad. V každém pořadu si zvolíme jedno téma a pro ten pořad jsme si zvolili téma ochranu dýchacích orgánů. Abych tady nebyl sám a bylo taky zajímavější, tak jsem si pozval svého fajnového kolegu. Pozval jsem si kolegu Filipa. Ahoj Petře. Ahoj Filipe. Zdravím všechny. Kolegu Filipa bych rád představil, ale jelikož nevím, co dělá, tak se ho zeptám rovnou, ať víme. Filipe, co ty u nás vlastně děláš ve firmě? Úplně jednoduše bych to nazval jako optimalizaci OOPP. Trošku to rozvedu. Jezdím do výrobních závodů v České republice, kde procházím výrobní haly a koukám na to, jak lidi pracují, jaký tam jsou rizika a jestli ochranné pracovní prostředky mají správný. Já to projdu, podívám se a pak předám nějakým způsobem mé informace mým zákazníkovi, co si myslím, že by mělo být v pořádku. OK, takže si tě lidi zavolají, když nevědí, tak ty jim poradíš a řekneš, tady to byste měli asi používat. Přesně tak. Takhle jednoduše. No a teď, když to shrnu na to naše téma, protože máme ochranu dýchacích orgánů, kdy má člověk jako nad tím přemýšlet, že to má používat? Nebo kdy má používat? Když je jakýkoliv riziko, co se týče, že by člověk mohl vdechnout něco, co není pro nás úplně žádoucí. To jsou chemické látky, prach, cokoliv, co je v různých výrobách. Pokud bychom to směřovali na výrobní závody, tak tam jsou lakovny, brusírny, prašní prostředí, práškové lakovny a tak dále. A řekni mi, mě u té ochrany dýchacích cest, furt se bavíme o tom, že tohle je to jediné, co je to správné, co se dá používat, anebo už je něco takového jako modernějšího, inovativnějšího. Dneska máme internety, YouTube, všechno ve 3D a tak. A tady jako furt si strkat tu starou masku takhle na obličeji a potit se v tom. Je něco jako lepšího už dneska? Tohle je takzvaná pasivní ochrana. Nezní to úplně dobře, pasivní ochrana, já bych nechtěl pasivní ochranu. Takže tohle bych použil, pokud bych boural příčku v baráku, nebo dělal nějaký domácí práce, dělal bych to 2-3 hodinky, tak proč ne? Ale není to úplně komfortní. To, co bych doporučil lidem, kteří v tom dělají celou dobu, celou pracovní směnu, tak bych doporučil aktivní ochranu dechu. Aktivní je, prosím tě, to, když to dělat vůbec nemusím, protože já jsem tady ve videích říkal, že úplně nejlepší je, jak se zbavit všech rizik, je to předat to na někoho jiného, že to vůbec nebudete dělat. Tak to je aktivní ochrana, jakože to To mě nenapadlo a možná to takto budu nabízet. Ale mám tím na mysli aktivní ochranu dechu s tím, že jednotka, která přivádí vzduch pracovníkovi, aby nemusel filtrovat okolní vzduch pomocí svých plic, ale měl k tomu nějaký přístroj, který mu k tomu pomůže. To je například jednotka CleanSpace, který už si se tady zmiňoval před pár týdny. Jo. Takže aby ten člověk, který se chce chránit vůči prachu, vůči chemickým látkám, vůči nějakému riziku, tak aby nemusel vlastně furt tu svou energii dávat na to, aby přefiltroval ty nečistoty skrz ten nějaký produkt, tak tady to bude dýchat za něj. Přesně tak. Takže ho to neomezí. Neomezí. Pomůže. A je to jednoduchý. Je to jednoduchý. No a řekni mi, protože vím, že se mě lidi jako ptali, jo, super jednotka, paráda, to vypadá tak inovativně, jako když ve Vetřelci měla takhle ta Scaliova, měla tu obrovskou hlavu a měla tam tu jednotku, tak jak je to nějaký porovnání třeba výkon, cena, nebo... To zajímavá cena, víš? Cena, no, cena, zajímá vás cena, ne, no, kejvete, takže cena. Já to řeknu úplně z jiné strany, ukážu vám tady filtr, který je součástí té jednotky, který, jestli to dobře pamatuju, vychází zhruba 200 až 400 korun. To porovnání pak je nejdůležitější na spotřebě a na ovzduší, jaký je ve výrobě, jaká koncentrace toho prachu nebo těch chemických látek tam je, protože pokud používáte jednorázový respirátory na částice, tak jestli tenhle vydrží 2-3 hodiny, tak je to maximum. Tohle to může vydržet 14 dní, měsíc. Takže pokud si pak spočítáme ten rozdíl, tak ve finále tohle to vyjde i pro toho uživatele a toho hlavně, kdo to má zaplatit, mnohem výhodněji. Skvělý. No a hlavně je to asi to nejlepší, co asi nejkomfortnější pro ty lidi. Co můžu doporučit. Já vždycky mám rád, když můžu někde prezentovat něco, co
přinesu inovativně pro ty lidi z toho důvodu, že oni to neviděli a neznají. A chápu, že dělat 8 hodin v prašném prostředí není nic, co by asi kdo extra chtěl, a pokud můžu představit něco, co mu pomůže, tak jedině dobře. Ještě mi řekni, říkal jsi, jezdíš do koncových firem, tak když diváci tohohle pořadu, protože na to koukají, ty, co to zajímá, tak ty si tě můžou zavolat nebo nemůžou? Můžou si mě zavolat. Můžou si tě zavolat a ty přijedeš, bez problémů, rád přijedu. prokonzultuješ, jaký mají rizika a doporučíš jim teda to správně. Přesně tak. Geniální, tady děláme všechno v červě. To, co bychom vám i v dalším videu, protože tohle video to úplně neumožní, chtěli ukázat s Filipem, je to, jaký jsou specifika těch produktů, co můžete použít a vyloženě, abyste věděli, jaký produkt teda mi Filip tady ukazuje, na jakou činnost je vhodný a co s tím produktem můžu vykonávat. Takže teď vám s Filipem poděkujeme za pozornost, no a uvidíme se v dalším videu, kde vám ukážeme specifika těch jednotlivých produktů na ochranu dýchacích orgánů. Takže se mějte hezky. Ahoj.